ten první golek si dal. Jsi tam ležel a až za 3 sekundy na to spadl míč a tohle. Kecáš ty vole. Ale to jsme tady koukali. Ale viděl jsi to, jak jsme měli ten přípravný zápas, tak nic mi dělali, co bych 20 minut, kolik to bylo. Jak si jel na to právě, jak už běží, jak se rád do balonu, aby to před nás. Když si dávám potom na to. Počkej, ještě Míra musí přijít, ne? Já se připravu na večer. Budeme jenom Míra. Lekka mi pokrát, jak na to říká, aby ho pochválil. Standard, standard. Po 10 letech. Budeme mít čmíru vyhrávat, jak se to naučíte. Po Míro. My jsme spasovali skvělý. Po 10 letech, jo. Nejlepší asistent. Jsem hal. Jo, jsou ty skováčka. Jo, jaký dám? Skaží ti. Tišomane! Naše! Pavlo! Hej! Digitago! Digitago!